Utkání z Duklou Jihlava bude hodnotit Matěj Beran. Tak Matěj, jaké to bylo utkání? Vítězný, a to je to nejdůležitější v naší situaci. Hned v první třetině jste měli dvě přesilovky, ve kterých jste ale nedokázali skorovat. Co myslíš, že chybělo k tomu, abyste v nich dali gól? Dát ten gól, měli jsme tam nějaké šance a oni Jihlava to dobře brání, to oslabení, a něco jsme si vytvořili, škoda, jsme to neproměnili, ale to před námi ještě celý zápas. Ve druhé třetině jste naopak dokázali ubránit dvě jihlavské přesilovky. Je to tím, že máte oslabení dobře secvičený? Jo, určitě, kluci to tam výborně ubránili, výborně blokovali, střely dobře napadali, že tam, oni tam nic moc neměli, takže to klobouk dolů k těm klukům, kteří to hrajou. Na konci druhé třetiny jste odskočili do vedení a rozhodčí gol uznal až za pomoci videa. Jak jsi celou situaci viděl? Tam byl zmatek před bránou, já se tomu odrážel, jsme do toho píchali a jsem si byl jistý, že to gól bude, protože rozhodčí to napřed vlastně ukázal, že to je gól, tak jsme tomu věřili. Šli jste do třetí třetiny s tím, že přidáte góly, anebo spíš, že budete hrát víc dozadu do obrany? Já myslím, že ani jedno, my jsme měli svůj plán, který teda jsme pro třetí třetina z naší strany nebyla dobrá. Byl tam trošku zmatek, nechali jsme se tam zavřít. Pol nás dobře podržel, ale dopadlo to dobře a to je to nejdůležitější, máme tři body. Souhlasí s tím, že jste dnes vyhráli mimo jiné i díky výbornému výkonu Páva Helzeho v bráně? No, určitě, nás podržel hodně. Ty osobně máš 16 gólů v sezóně, tak jak jsi spokojen se svými výkony v aktuálním ročníku? Jako vůbec neřeším jako osobní statistiky, tady máme jeden cíl, a to je udržet Slávy v první lize a je úplně jedno, kdo ty góly dává. Já jsem tady o to, abych ty góly dával, snažím se tím pomoct týmu, ale pak je to úplně jedno a máme do konce pět zápasů a to je to nejméně důležitý momentálně. Co od vás čeká klíčový zápas proti Znojmu, se kterým jste zatím všechny tři utkání v aktuální sezóně prohráli, tak čím je podle tebe Znojmo nejvíc nebezpečný? Můj zkušený hráče. A ani jako upřímně nevím, my jsme se, jako zase, jsme se soustředili jako na Jihlavu a budeme mít pak po trenéru taktický plán na Znojmo, takže těch soupeřů je tolik. Vím, že mají zkušený hráče, se jako vybavuju a to je asi všechno, co vám jako povím.